pojď. A pojď, Draku. A to je ono. Takový krásný pruh, ty vole. Tak krásný pruh a oni ho prostě nevyužijou. Serou na to, vole. Brej. Ne, ho. Nějaký nadace, ne? No. To si dám radši kuře na paprice. To je v pohodě. Tak já jsem si... Ty vole, ty se otáčíš na křižovatce, ty kundo! Ty jsi úplně blázen, dědek skurvenej, vole! Mám místa tři píče, ty vole. Dědek skurvenej, vole. Má tam místa 3 píče, ty vole, dědek skurvenej, ne, on to mrdne takhle vedle na blikačky, ty vole. To jsou fakt, ty vole, to takový kreténi ty dědci některý, ty vole. Jež jde přechod, kurva! Ty krávo. Ty pičo, ono mu chytlo auto, jo. Ty krávo. Ty pičo, dobrý. Tak to je dobrý, ty vole. Skeletona maska a kapitán láska. Žižkovit to místo, kde se chlastá. Žižkovský bary, soury a ulice. Ráno bolí palice, šňupe se modrá skalice.